Čau, tady pan Plešatý. Tenhle hotel je pro mě prakticky dokonalej. Příjemný prostředí. Obrovský bazén. Naprosto dokonalou snídani. Nabíjení je tu v ceně. Ale v tuhle chvíli to pro mě má jednu malou chybičku. A tou chybičkou překvapivě je to, že jsme v Itálii. No a já mám prostě neskutečnou chuť na guláš. Takže? Takže jsme předčasně opustili Itálii a vrátili se domů do Česka. Protože mě to české jídlo už fakt chybilo a tohle je frankfurtská, tyjo. Na to se těším. Luxusní. Ta česká kuchyně je fakt nejlepší. Pokud jim frankfurtskou polívku a říkám, že česká kuchyně je nejlepší, není to blbost? A už je tady hlavní důvod, proč jsme utekli z horké Itálie. No a možná taky kvůli tomu, že tam bylo až 50 stupňů na sluníčku. To mi nesvědčí. Guláš. Já od vás dostanu strašnou sodu, protože guláš je maďarský, že jo? On není český, ale... Ne, prostě česká kuchyně. Wow, já jsem spokojený. Přesně takhle jsem si příjezd do Česka představoval. Luxusní knedlíčky, lehce pikantní guláš, spousta cibule, maso se jenom rozpadalo. Mimochodem, tenhle ten podnik, ani jsem nekoukal, kde sem se jmenuje Smíchovna. S polívkou, s pitím a slušným lížkem jsem zaplatil 380 korun. Přátelé, na Smíchově nejsem náhodou. Já jsem si tady zabukoval pokoj v hotelu. A zabukoval jsem si pokoj v hotelu, o který jste si poměrně často psali. Tak se tam půjdeme podívat. Dneska spíme ve čtyřhvězdičkovém hotelu Prague City ze španělské sítě NH. Je to konkrétně NH Collection, NH Collection, jak chcete. Vzal jsem si tady trošičku lepší pokoj a tenhle ten hotel je ten hotel, o který jste si psali. Vždycky jste si psali o hotel na Smíchově s lanovkou. No tak tohle je hotel na Smíchově s lanovkou. Mám to samozřejmě se snídaní. Měl by to být wellness. Jsem na to hodně zvědavej. Akorát to prostředí tady moc aut na mě. Jdeme se na to podívat. Dobrý den, já tady mám rezervaci přes Booking. Já vím, ale máte check-in od 3 a je 10 minut po 3. Tak jste měli informovat, že to nebude připravený. Já nevím, tak dobře, tak já když odejdu zítra třeba v 6 hodin večer, jo, tak mi řeknete, jako to je v pohodě, a já vám řeknu, já se vás nemusel informovat. Máte pevně daný check-in, pevně daný check-out. No ale já tady nechci stát 10 v 10 minut, jo, já jsem tady prostě uvěnčený za vozadlama a nechci tady prostě nepohodlně stát 10 minut. Jako, zavolejte mi manažera, prosím vás. Udělejte, co je potřeba, ale myslím si, že kdybyste třeba řekla, já se strašně omluvám, nabídnu vám něco k pití, tohle to kolega vám pomůže zavazat, proběhlo by to teď úplně jinak, než když mi řeknete, 10 minut potom jsem ho to, co ten pokoj měl být připravený, že ho prostě připravený nemáte, tohle mi nepřijde úplně fér. Určitě neřekla, ale... No to jsem neřekla, jo, já jsem jako zvyklý na to, že pokoj nemusí být připravený, ale vždycky se stalo, moc se omluváme, pojďte, tady je welcome drink. Pojďte, kolega vám pomůže se zavazadli, pojďte se podívat na hotel, pojďte se podívat na naše wellness, zatím takhle. Vy prostě řeknete, chcete si počkat, ne, nechci si počkat. Je to slušný. Dobrý den. Třeba si se zeptat. Je 15. O 3. 10 minut, o 3 hodině, pokud jenom připravené, chápu, co může stát, já si chci udělat často, ale řekl bych, omlouvám se, přesaďte se, welcome drink, pomůžu vám se zavazadli. Nechcete si 10 minut počkat, ne, nechci si 10 minut počkat. To jsem neřekla. Nepřijde mi to jako činnost, to by fér. A jako nepřijde mi to úplně standardní situace. Já jsem tady prostě ověnčený zavazadlama a takhle tady mohli 10 minut pozor stát. Mě by se slyšně zachovala, jako se tu cestou už tolikrát. Celou světě, že byli strašně se omlouváme. Jako se posadí, tady máte něco dobrýho pokyny, ale ne, jenom nepřipravený, jak mi nepřijde úplně. My jsme o tom jenom informovali, abyste věděla, protože... Se velice omlouvám, samozřejmě, jak určitě tohle to není standardní. Velice se omlouvám, protože to byl nějaký způsobem tady s tím rozrušen a tady ta situace nebo ta reakce vás nepotěšila. Takže se za to velice omlouvám, budu vám nabídnout, prosím vás, welcome drink třeba jako omluvu. Jo, já bych byl jenom rád, abyste o tom jako vedení věděli, protože prostě sám dělám biznes a vím, jak zaměstnanec dokáže poškodit firmu jenom špatnou přístupu zákazníkovi, já tohle nepřijdu. Já vám děkuji za zpětnou vodku a jestli vás teda... Dám si rád, prosím. Dáte si rád, prosím, jako dobře. Přátelé, ten začátek jako byl příšerný. Já ověnčenej věc mám.
hromada věcí. Tak jako dneska mám hromadu věcí, nechtěl jsem to nechávat v autě. A těšil jsem se na pokoj. Prostě to je to, co chcete, když přijdete do hotelu, proto jsou nějaký hodiny check-in, nějaký čas check-out. A když vám kyselá recepční řekne, já si fakt nechci 10 minut počkat. Já přesně to jsem říkal té manažerce. Kdyby se řekla, já se strašně omlouvám, pojďte se posadit, někdo vám pomůže se zavazadli a tak dál. No problém, prostě všechno se může stát, ale je to o tom přístupu. Vy jste mě minulé, když byl problém s autem, v Oborsku říkali, ať se obrátí na manažera. Tak jsem to udělal. Prosecco. Já doufám, že pobyt na tom hotelu bude lepší než ten úvod. Už máme kartu od pokoje, máme číslo pokoje na 7. patře. Tak. Jenom abychom si rozuměli, mě nevadilo těch 10 minut, mě ani nevadilo, že pokoj není připravený. To se prostě může stát. Provozovat hotel je neskutečně složitá záležitost. Může se stát cokoliv. Mně prostě jednoduše vadil přístup té recepční. Protože říkám, tak jste mě měli informovat. Já jsem mohl být v autě. Mohl jsem si vyřídit e-maily. A ona mi řekne, jak jsem vás měli informovat. Prostě přesně tady ten zaměstnanecký přístup, tady ta prostě neúcta k hostovi, úplně nesnáším. Proto jsem informoval tu manažerku. A já bych dostal prosecco. Prostě ale tyhle lidi musí vědět, že se ta jejich neochota dostane k nadřízeným. Máme pokoj 1744, takže projdeme tady po tom ochozu. Koukněte. Teď mi ale spadla taška. Pokud nemáte rádi vejšky. Tak, pojďme na ten pokoj. Já vám pak přesně řeknu, jak se to jmenuje, jestli je to nějaký deluxe, superior, nebo jak se to jmenuje. Ono, kolikrát ty názvy těch pokojů jsou dost zavádějící tady. Hele, Sky Lunch, tam si možná zajdeme. Aperol time. Aperitivo time, tam čtu Aperol. Tak. Tak co, jak to tady vypadá? Zatím to vypadá dobře. Začneme Energy Saverem. Wow. Svalíme si sem všechna zavazadla. Protože tady mám zítra nějakou práci, tak jich mám hodně. Tak. Začala nám tu hrát tady takováhle pravěká televize. Ale to jsou ukázky snídaně, na to se těším. Tak, projdeme si to. Já už tady vidím jednu věc, která se mi nelíbí. Vidím jednu věc, která se mi líbí. Zarezervoval jsem si pokoj superior, to by teda měl být on, pokud mi za to nedali standard, ale asi snad ne. A musím říct, že je to takový klasický hotelový pokoj. Neurazí, ale ani nenatchne. Začneme dneska trochu netradičně koupelnou, jak jsem teďka zvyklý z Itálie. Vždycky postrádám bidet. Je tu vana, což je super, to je jako perfektní. Mě by jenom zajímalo, co je tohle. Pojďte se na to podívat. Vezmeme si kapesníček. Pojďme se podívat, jestli to jde pryč. Tak to je nějaký, tak to nevím. Nějaký možná zbytek stavebního materiálu. Sprcha vypadá dobře, ale hlavně tu není závěs, je tu tohleto. Já bych jako závěs nepřežil. Je věc, kterou prostě nenávidím závěsy ve sprchách. Tohle je ideální řešení. Samozřejmě složený konec toaletního papíru, to je fajn. Není tady taková ta papírová pečeť, nemusí být. Vždycky mám větší, takový jako lepší pocit, když tam ta pečeť je, ale nevyžaduju to. Co pak jsme to dostali? To je kupací čepice, že jo? Ano. Pojďme se podívat, co tady host dostane, co má k dispozici. Takže, voilà, pojďte na to. Tady je houba na čištění bot. Něco takového. Tady je pytel na špinavý prádlo. A my už víme, že 4 hvězdička, když necháte dopoledne nebo ráno vyprat prádlo, tak vám ho musí vrátit do 24 hodin. A jenom pro zajímavost se podíváme na ceny. To znamená třeba, když se podíváme na společenské kalhoty, tak praní a žehlení vás vyjde na 15 euro. A pojďme se podívat třeba tepláky, jo? Vyprat a vyžehlit tepláky 10,20 euro. Překvapuje mě, že je tady voda zdarma, a to nejenom pro členy, protože NH má vlastně svůj členský program a obvykle nebo velice často bývá voda zdarma jenom pro členy toho programu, takže jsem příjemně překvapený, že i pro mě, protože já nejsem členem, už bych se možná mohl stát, protože už těch nocí v NH hotelích mám prostě hodně za sebou. Ale tohle je dobrý. Nedávno jsem si stěžoval, že nebývají propisky a papíry na hotelích. Tady je a
podle toho, že vidím Pringlesky a M&M's, tak by to mohl být i minibar. Co tady píšou vážení hosté, připravili s ohledem na pohodlí, blablabla, keci v kleci, pojďme se podívat na ledničku, jestli je plná nebo prázdná, něco tam cinká. Takže co tu máme? Pivečko, perlivou vodu, neperlivou vodu, Sprite, nějaký juice, tady je další juice a víno, žádnej tvrdej. Nikde nemůžu najít ceny toho minibaru, nikde, je divný. Místo toho jsem tady našel menu hotelové restaurace, je tady příplatek 150 Kč, pokud si to chcete nechat přinést na pokoj. Tak jenom tady pro zajímavost, tady toskánská zeleninová polévka za 150 Kč, to Toskánsko, sakra. Toskánsko, Itálie, přátelé, je? To je ta hotelová lanovka a já koukám, že na ní mám výhled z okna, tak tím se určitě taky svezeme. Nevím, proč jsem si myslel, že je červená. No pěkný, ale zpátky k Toskánsku. My jsme letos strávili v zahraničí o trochu víc času, než obvykle trávíme. A já jsem se jednou ptal, tuším, že to bylo někde na Praze 1 v centru, v jednom videu, která kuchyně je nejlepší podle vás a kdybyste si mohli vybrat jenom jednu, kterou byste jedli. Tak já myslím, že mám jasno. Jednoznačně českou, protože to je to, po čem se mi vždycky stýská, jo? A ten guláš, byť to není úplně jako česká kuchyně, ale patří k nám ten gulášek. Ten guláš mi udělal fakt radost. Přátelé, vím, že máte rádi videa z Česka, takže teď se můžete těšit na sérii videí především z Česka, možná zajdu občas do Rakouska, do Německa nebo takhle poblíž našim sousedům. Ale italský rok, jak tomu říkám, je pomalu u konce, ještě na podzim bych se rád podíval do Turína, ale jinak se můžete těšit hlavně na český hotely, na český penziony, na český ubytování. Nezapomeňte dát odběr, každou středu, každou neděli pro vás točím videa a my pojďme pokračovat v inspekci tohoto pokoje, co říkáte? Chválím zásuvky u postele z jedné i z druhé strany. Pojďme se podívat, jak to řeší Španělé. Dvě matrace nebo jedna? Dvě matrace, ano, tady je předěl. Jak už jsem naznačil na začátku, chválím tenhle ten kávovár. Máme tady tři kapsle a... Aha, tak to, co jsem myslel, že mě naštvalo, nebyla rozpustná káva, ale cukr a sladidla a čaj. No tak výborně, výborně, výborně. Za tohle chválím, tohle je velký plus, že prostě sem nedali tu rozpustnou břečku, kterou mám rád ještě méně než jedničkové oktávky na silnicích. Sranda. Nebo ne. Zatemnění, tak jdem na to. Takže, co tu máme? Tady je... Jo, ono je dvouvrstvý. Koukněme se na to, jo, tak takhle. Tohle už jenom spíš takový jako lehkej, chápu. Do háje. Já je chtěl pochválit, takový pěkný, skoro nepropustný materiál a oni to nemají dost dlouhý. Koukněte, tam to vždycky, takže zkusíme takhle. Tak, a tady to posuneme. No, vytáhneme Energy Saver. Jako prosvítá nám toho dost, no, ale jo. Ale je to 4 hvězdička. A 4 hvězdička podle Hotel Star Union nemusí mít blackout, takže nějaký zatemnění to je, tohle splňujou. Vezmeme UV lampu, tak jdeme na to. Takže... Mám to říct, to, co opakuju vždycky, tady jsem nikdy nic nenašel, tohle se pere a už to nebudu opakovat. Hele, tak, tohle křeslo je z nějakého materiálu, který úplně pohlcuje to světlo, ale i tak je vidět, že je to křeslo trošičku zaprášený, ale jinak čistý. Máme tu ještě něco, tato židlička vypadá, že je plastová, takže... Jo, oni jsou mazaný, oni tady nemají skoro nic textilního a koberec má super vzor, navíc tady není úplně tma. Hele, ale koberec je hodně čistý, jako už jsme viděli i v lepších hotelích mnohem horší koberce a tenhle bych řekl, že je jako super. To je dobrý. Nemám co vytknout. Pokud jste fanoušci sci-fi, tak si možná myslíte, že nejdůležitější číslo na světě je 42. Není. Nejdůležitější číslo na světě je 18, protože jenom 18 určuje tu správnou velikost. Matrace ve 4 hvězdičkovém hotelu, pojďme se na to kouknout. Tak jdem na to. Takže 18 cm, jo. Ty jo. Tak tady máme daleko, daleko víc. 29 cm, možná 30. Wow. A co breberky? Myslíte, že tady můžou být breberky? Tady nic, matrace vypadá čistě. Tak, no a co z druhé strany?
Ale oni už by se hemžili. Dobrý. Nejsou. A to je moc dobře, protože sem budu moc dát svůj nezapomínací polštářek. Co se mi hodně líbí, že pro každého spáče jsou tu dva polštáře. Jeden takhle pod hlavu, pak ještě malej pod hlavu a tenhle ten můžete v noci objímat. Tak to dělám já. Pro pětihvězdičku nejsou povinný župany, ale mají tu wellness, takže by se možná hodili. My jsme nedokončili, co tu máme. Máme tady, kdybyste chtěli jíst boty, lžíci a tím to hasne. A trezůrek. Koukněte se, to jsem nečekal. Já mám tady výhled na hotel, který jsme recenzovali. A to je Corinthia, že jo? No jo, je to on. Takhle přímý výhled na Corinthy. Jsou hotely, kde se prostě cítím dobře a jsou hotely, kde se dobře necítím. A já si myslím, že z těch videí to musíte vždycky poznat. Jestli se mi někde líbí nebo ne. A abych pravdu řekl, tenhle hotel mě zatím nějak neoslovil. A teď se nebavím o té trapné příhodě dole z recepční. Teď prostě mluvím o tomhle hotelu jako takovým. Víte, každý místo má svoje genius loci. Někdy se vám líbí a někdy ten duch místa je v rozporu s tím, jak se cítíte, co očekáváte a co vlastně chcete. Nelíbí se mi tu. Ale pojďme si spravit náladu, pojďme se podívat nahoru tím šikmým výtahem nebo tou lanovkou do toho parku Mrázovka. Mají tu tři výtahy, to chválím, protože je tady spousta pokojů, takže tři výtahy jsou super. Tak, tady cable car. Cable car, jsem myslel. Mám vlastně taky cable car, že jo, když se připojím do zásuvky s Teslou. Tak. A jdeme na lanovku. Ale tady je normálně čudlík, jak na výtah, na ten šikmý výtah v hotelu Thermal u nás ve Varech. Než přijde lanovko výtah, pojďme se podívat tady. Tomu interiéru prakticky není moc co vytknout. Hodně se mi líbí tady ten červený bar. A výborně, tak tady máme i informaci o tom, kdy ten výtah přijede, kde se nachází. Hraje nám tu příjemná hudba a co kvituju s obrovským povděkem, já jsem tady sám. Takže to není hromadná doprava, přátelé. Wow. Dráha tady té lanovky je kolem 150 metrů, pokud se nepletu, a převýšení, které zdolává, je taky něco kolem 50 metrů. Nebo ne taky, ale je kolem 50 metrů. Ale možná dává větší smysl točit druhou stranu. Tady máme nějaký výhled, vidím výdech z Strahovského tunelu. Tak, překvapilo mě, že lanovkou jsem se dostal vlastně do druhé budovy toho hotelu. A teď dalším výtahem pojedeme do Sky Lounge. Kolik lidí mi v komentářích napíše, že jsem to vyslovil blbě, co? Všichni! Tak, tady je Sky Lounge. Dobrý den. Vypadá to tu pěkně. A já jsem teda upřímně řečeno čekal trošku lepší výhled. Personál není nejsilnější stránkou tohoto hotelu, vám řeknu víc za chvilku, jo. Já jsem si teda Sky Lounge představoval trošku jinak. Tohle je teda všechno. Tak, my radši půjdeme s aperolkem na terasu, protože já jsem se těšil na nějaký výhled a tam z té místnosti prostě moc žádný výhled není. Pojďme se podívat, jaký aperol výhled budu mít tady. No, ale jo, hele, koukněte. Tady už začíná být trošičku zajímavý. Tady máme Národní divadlo, vidíme Staroměstskou radnici, jestli se nepletu. Ano, je tam, musíte ji vidět. Taky vidíme vrch Vítkov. Takže jako výhled je tady docela příjemný. Ale řekl bych, že spíš jenom tady z téhleté terasy zevnitř nic moc a teď se dostanu k tomu personálu. Je to bída. Podotýkám vlastně, že jsme ve druhé budově toho hotelu, kde jsme ubytovaní. Všechno to patří pod řetězec NH, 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 jak chcete. A já jsem poprosil toho čišníka, že půjdu teda ven si dát aperol, protože tam mi to prostě nepřijde útulný, mně to nepřijde jako skybar, jo? Když se na to podíváte. Tak jako já si skybar představuju jinak, tohle vypadá jako nějaký jako socialistický přístavek ke krematoriu. Ne, to jsem přehnal. Ale OK, tak říkám, prosím vás, já si to vypiju venku a on, a můžete si to vzít tady. Tam venku je zima, jako že sem nepůjde. Prostě.
I 15 stupňů mimochodem, jo. Tak strašná zima je, že pán nechce jít ven. Další věc, která mě docela překvapila, je, že tenhle ten průměrný aperol musím zaplatit hotově nebo kartou. Teď tady nejde to napsat na hotelový pokoj. Je prostě strašně zvláštní, že jste v zařízení, který patří k tomu hotelu, kde jste ubytovaní, ale ne, prostě musí zaplatit teď, šmejde. My totiž nevěříme. Hoste, šmejde, mě, já, kapete. Za prvé si myslím, že nazývat tohleto místo skybarem je výsměch, za druhé, aniž by byl nějak přecitlivili, působí to tedy na mě depresivně, aby chudáček pan Čišník nemusel ven do 15 stupňů, tak mu nesu skleničku. Po strašně dlouhé době jsem nedal ani korunu dýško, protože si myslím, že 190 korun za aperol s takovouhle obsluhou je příliš. Jo. Vítám, jsme sjeli do prvního podzemního patra. A teď co? Jdu sem, protože mi paní na recepci řekla, že tudy dojdu do parku. A tady vlastně je wellness, tady je větší wellness, který já jako hotelový host mám za příplatek 15 euro. Dole v té budově, kde jsem ubytovaný, tak je nějaký menší wellness, který mám v ceně. V té druhé budově je posilovna a tady nahoře teda skybar, nějaká restaurace, wellness a 4 patra pokojů. No a teď už jdeme ven. Kde to jsme? Tak teď jsem zmatený, tam se evidentně nesmí, tam něco dělají. Tady se obávám, že se dostanu dolů a tamhle je mříž. A já bych hrozně rád do toho parku Mrázovka, kam tahle lanovka vede, a kdyby měla být vila Bertramka. Takže možná tudy, anebo možná tudy. A teď bych měl jít podle navigace tudy, ale asi na to nemám vhodnou obuv. OK, tak moje chyba, na Bertramku je lepší dojít ze spoda přes Mozartovu ulici. A nebo v ideálním případě sem nechodit vůbec, protože Bertramka je teď prý dočasně uzavřená pro veřejnost. Mí Pražané mi rozumí, řekl kdysi Wolfgang Amadeus Mozart při jedné z návštěv Prahy. Dohromady byl v Praze 5krát a kromě Stavovského divadla je pro jeho pobyt signifikantní i vila Bertramka, kde pobýval 2krát u manželů Duškových. Mě by zajímalo, co se s tím Duškem stalo. 2krát hostí Mozarta a teď povídá nesmysly u Čestmíra. Nechápu. V Mozartově ulici nevedle hotelu jsem zaparkoval i Tesličku a ušetřil jsem 27 euro za parkování, který bych tady platil. Protože zatím ještě v modrých zónách a tak dál můžu stát bezplatně. Je to výjimka, se kterou nesouhlasím, ale protože jsem hnusný oportunista, tak toho budu využívat, dokud to nezruší. A stejně tak nemusím platit dálniční známku, ale já ani platit nemůžu, já bych tak chtěl a já říkám, prosím vás, já nechci žádný výjimky. Nejde to, nemůžu zaplatit dálniční známku. Prostě přes ten systém ta elektrická z PZ-ka neprojde, je bordel. Když se řekne Smíchov, většina z nás si vybaví tohleto obchodní a nákupní centrum. A já to mám úplně stejně. Několik desítek let jsem žil v Praze a nikdy jsem nezabrousil sem. Tahle lávka totiž vede z nákupního centra do parku Sacré-Cœur. Předtím, než supermarket tady v tomhletom nákupním centru nahradilo Tesco, byl tu francouzský Carrefour. No a protože francouzští majitelé chtěli mít něco, co jim bude připomínat jejich vlast, Francii a Paříž, tak nedaleko nákupního centra nechali zbudovat tenhle ten park a nazvali ho Sacré-Cœur. No a já doufám, že je vám jasný, že jsem si to celý samozřejmě vymyslel. Park byl založen už roku 1872 na místě bývalé vinice a byl postaven jako součást dívčího kláštera Sacré-Cœur. Ale ta příhoda s tím Carrefourem je dobrá, že? Na Google mapách má tohleto místo hodnocení asi 8,7 z 5. Ale mně nepřijde, že by tady bylo něco jako výjimečného nebo zvláštního. Park, no. Kromě výhledu se lidi v recenzích hodně zmiňují tady o té skluzavce, která je asi určena spíš dětem. No, já bych tam asi neměl líst. A teď už pojďme zpátky do civilizace. Od té doby, co v Praze nebydlím, tak mě to město spíš štve, než že bych po něm nějakým způsobem tesknil. Ale jedna věc se Praze upřít rozhodně nedá. A to je ta úžasná koncentrovaná kupní síla. Když připočtu studenty a turisty, tak v tuto chvíli může být v Praze kolik? 2 miliony lidí?
tak nějak. A když si někdo z těch 2 milionů lidí vzpomene, že jeho syn, vnouček nebo neteř nebo synovec má právě teď narozeniny, tak prakticky instantně může přijít sem a koupit si takovýhle dort. To je prostě boží. Nebo třeba takovejhle dort. Co můžete udělat ve Varech? Můžete si ho objednat den dopředu, 2 dny dopředu, týden. Ale když zapomenete nebo chcete hned, tak máte smůlu, protože ta kupní síla není taková, aby pro celý Karlovy Vary uživila jeden takovýhle stánek. Další věc je pekárna, kavárna a jak tomu ještě říkají, prostě pol. My teda ve Varech máme jednu výhodu. A to, že Rohlík nemá oproti třeba jiným menším městům vlastní sklad ve Varech. To znamená, že všichni kurýři jezdí přímo z Prahy. To znamená, že veškerý sortiment Póla, myslím, že pekárny Myšák a podobných věcí máme k dispozici i my ve Varech. Ale za kolik? Za 3 hodiny? Za 4 hodiny? Tady v Praze. Když dostanu teď hned chuť třeba na tady tuhletu jejich úžasnou, kde pak to máme, ano, tady ta jejich bageta se salámem a kyselými okurky, nebo ta jejich vajíčková, nebo ten jejich vajíčkový croissant se slaninou, pardon, croissant, tak si ho můžu prostě koupit hned. To je nesporná výhoda těchto velkých měst. Všechno má svoje pro a proti. Koukněte, tady mají trdlobásu. Za pár korun, tak to musím zkusit, to si dáme. Jako dobrý, ale s trdelníkem to má společný akorát ten tvar. Já čekal, že to bude takový to křupavý, sladký, skořicový těsto a v tom klobása. Proč tohle ještě nikdo nevymyslel? Krdelník, náš národní klenot. Já vím, že není, ale je. A proč to nedělají se zelím? S klobásou. Ale je tu fakt hromada lidí. Já bych řekl možná, že tady na tom Smíchově je víc lidí než v centru. Ale koukněte na frajera, jak jede. To je Petr Mára, ne? Tyjo, ten už jenom stačí říct ahoj, tady Petr Mára, já vás zdravím, nový video. Tak možná ne. Hele, vegan, sice nejsem, ale je to zadarmo. Je můžu zkusit? Děkuju. Ale to vypadá jako brownies. Jak nemůžu mlíko, tak cokoliv, co je veganskýho, vítám. No a tohle není dobrý. A teď už zpátky na ubikaci. Taková příjemná cesta k hotelu. Útulný, pěkný. Hezký. Jo, Smíchov je fajn. Tohle je 7. patro. A všechny tyhle ty pokoje, které mají, tady ne, ale třeba tenhle, nebo tenhle ten, všechny pokoje, které mají tu pozvánku do toho Skybaru, evidentně nejsou obsazený, tak do prčici, jak mohli nemít připravený můj pokoj. Při tak nízké obsazenosti. Mimochodem, chápu, že musí všechny zvát do Skybaru, protože jinak je tam pusto prázdno. A ani přesto, že každý pokoj má pozvánku, tak tam nikdo není, no. Já se nedivím. Tak tady. Jsme zpátky na pokoji a já jsem zapomněl zmínit, že tady je klimatizace a že si ji můžu sám nastavit. Fouká to, chladí to, funguje to. Ještě mě zajímá jedna věc. Ekologové se můžou zbláznit, když tohle slyší, ale já mám hrozně rád takhle pootevřený okno. A zároveň zapnutou klimošku. Ale to tady nejde. Ceny. Určitě vás zajímají ceny. Já už jsem zmínil, že parkování tady v hotelu pro hosty stojí 27 euro za noc. A než budeme pokračovat, tak vás poprosím o odběr. Pokud jste ještě nedali odběr, dejte mi ho právě teď a to z několika důvodů. Za prvé, každou středu, každou neděli videa o hotelích, o cestování, ale hlavně za 40 000 odběratelů udělám hotelový video, ale doma. Prostě udělám doma room tour, ukážu vám, jak to u nás vypadá a vy si uděláte obrázek a představu možná, proč dbám na některé věci a na některé ne. Takže 40 000 followerů na YouTube a dělám room tour doma. Další věc, co mě napadlo, teď mám 32 172 nebo 175 odběratelů. Pojďme to vzít jako takový jako startovací bod. A od teď vždycky, když budu točit video, tak se podívám, kolik je tam
navíc sledujících a za každého sledujícího od tohohle čísla posílám korunu na charitu. No a abyste věděli, že nejsem úplnej škrt, tak pojďme poslat už teď 2000 na tenhle ten příběh na Patronovi dětí, protože Patron dětí se mi strašně líbí v tom, že vlastně 100% té částky jde tomu danému dítěti. Jsou tam děti prostě z osudy, které jsou prostě, není to nic hezkýho. A těmhle těm lidem bych chtěl pomáhat. Koruna za odběratele možná není nejvíc, ale berte to tak, že teď mám nějakých 30 tisíc, když dosáhneme společně 100 tisíc odběratelů, tak to je 70 tisíc na charitu a to už jsou peníze, které se můžou hodit. No a teď k těm cenám tady v hotelu. Já jsem konečně našel QR kód na minibar a zjistil jsem, že třeba veškerý nealko stojí 80 korun, takže všechno to, co tu mají z nealka je za 80, pivo je za 100 a ceny tady podle těch pochutin jsem třeba vůbec nenašel. Co se týče ceny za samotný pokoj, tak já tady platím něco kolem 2600 korun. Je to se snídaní, je to teda ten lepší pokoj, není to standard. A co se mi hodně líbilo, takže tam byla možnost zrušení až do 18. hodiny v den příjezdu. To znamená, kdybych já se rozhodl prostě nepřijet, tak jim zavolám, nebo tu rezervaci zruším spíš teda přes Booking asi. To bylo asi lepší. A mám to bez jakýchkoliv sankcí, prostě mi refundují celou částku. To je dobrý, to se mi hodně líbí. Pojďme si dát takový modulový případ. Zadal jsem si dvoulůžkáč někdy v září, v půlce září, všední den, standardní pokoj a vyjela mi částka 3700, to znamená, že jsem vychytal nějakou prostě asi last minute nebo nějaký levnější termín. Nicméně pro dva lidi standardní pokoj 3700 tady. Což já nevím, jestli je adekvátní, protože já z toho hotelu prostě pořád nemám takový ten správný pocit, co bych tady chtěl mít. A to ještě podotýkám, že ta cena 3700 je bez snídaně. Pokud byste chtěli se snídaní, tak je to o další 300 dražší. Přátelé, já zítra tady v Praze točím podcast s jednou velice zajímavou osobou a zjistil jsem, že nemám deodorant. To jako je docela problém, jo? Protože jako parfémem to člověk nepřebije, tu funkci toho deodorantu. Ale naštěstí jsem v Praze. Takže to můžeme vyřešit takhle. Dobrý den, děkuju. Co je to vaše? Já vám taky děkuju. Takhle díky moc, děkuju, nic hezky, na stranou. Jo, tohle je prostě výhoda Prahy. Máme deodorant. Super. Když už jsme na Smíchově, tak by se slušelo ochutnat Don's Gemüsekebab. Jo, Gemüse, to je německy zelenina, myslím. Tyjo, to je docela velký. Já si vzpomínám, na základce, když jsem se učil německy, tak vždycky Obst und Gemüse, ovoce a zelenina. A teď mě překvapuje, že kebabárna se jmenuje Gemüse. Když jsme u těch cizích jazyků, přátelé, prosím vás pěkně, drtivá většina z vás to chápe. Tenhle kanál není lingvistický kanál, tohle je kanál o jídle, o cestování, o hotelích. Pohybuju se v Chorvatsku, v Itálii, ve Francii, v Rakousku, v Německu, v Česku a byl jsem dokonce až na Slovensku. Takže asi chápete, že ve všech těch jazycích nedokážu všechno vyslovit úplně perfektně. A omlouvám se za to, ale prostě nejde to. Ale je tady pár lidí, kteří to prostě nechápou. Teď mi nějaký Jantar v takhle dlouhém komentáři vysvětloval, že vlastně vysvětluju Kreuzer jako křížník, což mě docela bavilo. A myslím si, že ten jeho komentář byl jako asi taky míněný vtipně, že jako Kreuzer mám vysvětlovat s tím té, aby jako to byly bylinky. A že vyslovuju prostě všechno špatně. Přátelé, já fakt nejsem z toho naučit se úplně všechny jazyky zemí, kam jezdím. Teď jsem byl na Slovensku, chtěl jsem poučit diváky nebo rozšířit povědomí o slovenských slovíčkách a řekl jsem, že veverka se slovensky řekne veverička nebo něco takového. Tolik hejtu, že jsem to popletl, že to není veverička, ale že to snad drevokocur nebo něco takového. Přátelé, jestli mi budete chtít napsat o tom, že něco vyslovu blbě, vykašlete se na to. Pojďme jíst. O tomhle kebabu mluví snad každý. Normálně Gemüse kebab je pojem. Já nevím, čím si to zasloužili. Mají docela slušný hodnocení.
pojďme se na to podívat. Ježiš, ale to je mega. Já to jsem objednával normální velikost. Je to směsice kuřecího a hovězího masa. A mě trošku nepotěšili z jednou věcí. Já jsem si olízl prsty a ta pálivá omáčka je fakt pálivá. Nepotěšili mě s tím, že nešlo vybrat, aspoň tady přes Volt jsem to objednával, není to reklama. A nešlo vybrat jenom kuřecí, buď to mix, nebo jenom hovězí, já mám rád kuřecí, ale třeba je to jejich know-how, říkají, hele, když se objednáš jenom kuře, tak to prostě není tak dobrý, jak chceme. Mě tečou sliny, jak tady vidím. A potom mě hodně zaujalo, že tam mají fritovanou zeleninu, protože já jsem zvyklý vždycky, že do kebabu se dává čerstva. Pojďme na to mrknout. By se hodila nějaká vidlička teďka, ale tyjo, to je strašně mastný, to je ten papír. A je to obrovský, takhle na noc to asi není úplně dobrý, co? Ale to je ta fritovaná zelenina asi, že jo? Když to vypadá jako čerstvá zelenina. To je zvláštní. Okurka je určitě čerstvá. A tak ta fritovaná, uvidíme, jdeme se do toho zakousnout, mám hlad. Já strašně rád reaguju na hejtry, takhle ve videích, tak doufám, že teďka zase to schytám za to, že to jim rukama, ne příborem třeba. Už nevím, co mám jako dělat, abych uspokojil všechny. Je to rozhodně jiný, než všechny kebaby, co jsem zatím jedl. Nedokážu rozeznat jednotlivý chutě, ale cítím tam prostě něco, teď mě neberte do slova, ale jakobych takovou jako langošovou chuť, což právě může být možná ta fritovaná zelenina, ale nevím. Je to luxusní, je tam hromada masa. A možná jsem rád, že nešlo vybrat jenom kuře, že ta směs tomu dává. Tyjo, ale těch chutí je tam strašně moc. Je to dobrý. Co mě teda trošku mrzí? Přijelo to poměrně rychle, ale už je to jako docela vychládlý, schládlý, no. To je škoda. Wow, tak jsem to spořádal. Překvapila mě příjemně i cena, tuším nějakých 135 korun plus dovoz. Minus zase nějaká sleva, Volt mi furt dává nějaký slevy, já nevím proč. Takže s dýškem 170 korun s dopravou, se vším, spousta jídla. Přátelé, já přemýšlím, jestli se teď nemám jít zahrabat. Já jsem si to Gemíze vygooglil a zjistil jsem jednu strašnou věc. On to už recenzoval ve svém videu, kanál Jdeme žrát. Takže teď se dozvím od 150 lidí, že já vlastně všechno jenom kopíruju. Já vlastně vždycky předtím, než se najím, tak se musím podívat, jestli to jídlo nebo v tom podniku nejedl někdo jiný. Protože takhle to je, no. OK, tak jo, popojedem. Chci vám ještě něco ukázat. Hodně se mi líbí, a fakt se mi to líbí, jak ta lanovka je v noci osvětlená. Já udělám tohleto, čímž by to mohlo vypadat trošku přirozeněji. A hlavně takhle jakoby vidíte celý ten kopec s tou dráhou, jak po ní jede ta osvětlená krabice. A ještě, když uděláme tohle, a tak tohle jsem udělat nechtěl. Takhle. jo, a už zmizela krabice. Když už jsme u toho osvětlení, pojďme se podívat. A to mě taky docela příjemně zaujalo. Jak vypadá ten hotel v noci, nebo respektive večer, no ještě zdaleka není noc, ale už je tma, no. Už začíná pomaličku podzim. Tohle vypadá jako pěkně, futuristicky. A moderně. Když už se tady procházíme, pojďme se podívat na posilku. Co říkáte? Vypadá to, že tam nikdo není, což je super. Protože to bychom tam pak mohli v klidu natáčet. Jo, čekat. Super. Dobrý den. Takže, co tu máme? Tady máme posilovací věže. Tady můj oblíbený veslovací stroj. Tady jsou potom činky. A hlavně tady jsou činky. Lavice, boxovací pytel a balón, který jsme doma měli, když manželka čekala našeho malýho a naši malou. Čemu je to jinak dobrý? Přijde mi to, že je to vybavený docela dobře, ačkoliv tomu vůbec nerozumím. Tady jsou dva běhací pásy. Pokud jsou to běhací pásy. Tohle znám, to jsme měli doma a tady na to se dá dát sako a přesto se dá přehodit tričko a kalhoty. A jmenuje se to dotopet, skvělá věc, když nemáte skříň.
Pán recepční mi říkal, že tady je i nějaký malý wellness, ale musí se dopředu připravit. To já strašně nemám rád, takový to říkat. Já tam půjdu za půl hodiny a není tam bazén, takže na to kašleme. A bazén je nahoře, jak jsme si říkali, za 15 euro tam u toho skybaru. Takže tohle byla posilka. Jinak celkově ty interiéry toho hotelu hodnotím fakt jako pozitivně. Jo. Líbí se mi to. Jo, třeba ta konstrukce, kterou vlastně vidíme z toho schodiště, to je vlastně taková lávka na každém patře, nebo velice příjemný a decentní lobby, jo, vůbec to není špatný. No a ze všeho nejvíce mi líbí tady ten červený bar, ten jako nemá chybu. Já mám tentokrát v Praze trošku víc práce, takže tady budu muset zůstat několik dnů a vím, že třeba takový třetí den už mi bude po rodině opravdu smutno. Já jsem o tom mluvil v Bratislavě a pak jsem si uvědomil, že vlastně takové řeči jsou ode mě hrozně nefér vůči třeba kamionákům, jo, který jezdí týdenní turnusy, doufám, že další se nejezdí. A proto bych chtěl tohle video věnovat všem, kdo jsou na cestách mnohem díl třeba než já a komu ta rodina taky chybí. Hlavně těm kamionákům. Nedávný díl z gardy jsem věnoval číšníkům a lidem z gastra, tak tentokrát bych to chtěl poslat těm kamionákům, který prostě taky jsou na cestách několik dnů a tu rodinu vidí třeba jenom o víkendu. To já bych nedal, chlapi, to bych fakt nedal. Jste borci. Jako každý večer i dnes mě čeká psaní. A zítra vám řeknu, jak moc byly nebo nebyly pohodlný matrace. Samozřejmě se vyjádřím, protože to je moje povinnost i ke tlaku ve sprše. No a máme tady v hotelu samozřejmě snídaní, já se na ní těším, i když teď teda ne v tuhle chvíli, protože jsem ještě přejezený tím kebabem, ale jsem zvědavej, co tady vymyslí. Jenom tak si jako pro zajímavost tady měřím rychlost. Nějakých 13 na 14, bajvočko, ale když si člověk tady překlikne, tak tady mu to nabízí nějakou možnost enhance Wi-Fi. Jo, znamená, řekl bych, že bude asi příplatková. Tak jsem volal na recepci, slečna úplně jako nevěděla a po chvilce říká, hele, já tady mám klíč, pojďte si dolů. Nevím, co myslí, klíčem jdu dolů. Já měl za to, že si připlatím za 5, za 10 euro prostě vyšší rychlost, někde mi vygenerujou nějaký pin, který tam zadám a pofrčím 100 na 100. A paní říká, pojďte si pro klíč. Jsem zvědavý. Dobrý večer. Já jsem volal. A děkuju, díky moc. A to je teda zdarma. Tak to jste moc hodná. Dobře, děkuju. Děkuju moc. Super. Jsem nečekal. Já jsem fakt zvědavý, co to udělá, tyjo. Kolik to ten internet zrychlí, jako já. To mě fakt zajímá. Takže zadáme to tam. Tak, enhance Wi-Fi. Tadadada. Tak a teď to pojďme znovu změřit. Hele, tady nám to něco píše. Jasně, OK. Spustit nový test. A o kolik jsme se... Hele, z nějakých 14, 15 jsme se dostali nakonec na 20. Jenom. Bych čekal třeba jako trojnásobnou rychlost. No, ach jo. Takže za prvé, tahle ta služba se mi jako generálně strašně líbí. Jo, hele, tady máš prostě 10 na 10, pojď si připlatit, dostaneš víc. Ale těch víc si přes sebou třeba aspoň 50 na 30. Druhá věc je, že to bylo teda zadarmo, což je jako potěšující. A za třetí jako 20 na 20 prostě je nějaký zrychlení, ale není to žádná sláva. Ale tohle je něco, kdyby to jako fakt bylo, hele, zaplatí 10 dolarů nebo 10 euro a budeš mít třikrát rychlejší internet, po každý bych do toho šel, po každý. OK, tak jo, jdeme pracovat. Dobrou noc. Překrásné dobré ráno, přátelé, zdravím vás z pražského Smíchova. Co se týče vyspání, naprostá lahoda. Hele, asi je to tou vysokou matrací, ta matrace je evidentně kvalitní. Takhle dobře už jsem se sakra dlouho v hotelu nevyspal. Super, chválím, úžasný, fakt nemám co vytknout. Tlak ve sprše, spíš takový průměrný. No a co se týče odhlučnění, hele, já jsem nic neslyšel, na druhou stranu myslím si, že ten hotel není v tuhle chvíli moc obsazený. Nás čeká snídaně. Musíme si pohnout, protože dneska je všední den. A ve všední den tady podávají snídaně jenom do 10. hodiny ranní, ale pozor, pokud přijdete o víkendu, tak je podávají až do příjemných 11 hodin. Ale dneska musíme pospíchat. Dobré ráno, pokoj 1744.
Děkuju, děkuju. Takže, tak to tady vypadá. Tady vidíme džusy, vodu. A džusy nejsou z toho divného postmixového automatu, tak se na ně hodně zvědavej. Tady je káva. Tady máme nějaký pečivo a už vidím. Mini kroasánky, jsou tady tyhle štyšnečci. Tady vidím pan o šokolad. Někdo mi říkal, že tomu mám říkat snad čokoladová něco. Tady máme džemy, na ty se podíváme. Vidím nějaký ovoce. A tady je co? A tady je dokonce takovejhle, no ale to je paráda. Hele, sýry, tavený sýr. Tady nějaký salám. Máslo, chválím, že mají ramu pro nás, co nemůžeme mlíko. A tady je co? Tady je slanina, není moc udělaná, párečky. Tak. Ta slanina by měla být vždycky dokřupovat. Tady jsou vejce, tady jsou další vejce. A tady je co? To budou asi fazole, no paráda. Hele, rýže, kuřecí vývar, to chválím. Tady máme zeleninu, nakládané okurky, tady nějaký zelí nebo kimči, nebo co to je. Tady jsou čerstvé okurky salátové. No ale jo, krupicová kaše, dokonce koupněte krupičku si můžete dát. A tady máme co? Žemlovku? Co to je? Ochutnáme. No jo, voní to jako žemlovka. Tak a začněme kávou. Espresso. Tak, kávička na ty naše středoevropské poměry docela dobrá, takový lungo, spíš než espresso, ale OK. Tak, začínáme trošku skromně. Máme tady dva druhy džemu a pak jsem si vzal nějaký horký ovoce. Teda nevím, jestli je horký, ale vypadá tak. Jsem na to zvědavej. Juicy, croissánek a uvidíme, co bude dál. Přátelé, nevím, co to se mnou je. V 9 hodin už normálně bývám funkční. Dneska je kolik? 4:15. Bych spal normálně. Tak bych ideálně v tuto chvíli ještě spal. Tak. Takže začněme. Začněme džemíkem. Normální. Nebo nějaký meruňkovej, zkusíme jahodovej, nebo co to je? Tak tenhle už je spíš takovej jako, ale já vždycky říkám, ten je jenom sladký. To nemá žádnou chuť. Ale, kdo by si bral džemíky, když je tady tohle? Tak to horký ovoce, je studený. Ale je to nějaký ovoce v omáčce? Takový to vždycky, když máte třeba k palačince horký maliny, tak něco takový, akorát, že to není horký. To už chutná po ovoci, to je dobrý. Takže pokud si ubytujete v tomto smíchovském hotelu, vykašlete se na džemy a dejte si tady tohleto teplý, studený, horký, ledový ovoce. Vidíte to, jo? Ty moje vyjadřovací schopnosti takhle brzo po ránu. Strašný. Káva a džusy. Jdeme na to. Voní pěkně. A nechutná moc dobře. Ale z téhle kávy nemůže mít radost nikdo. Ani hipster, který má rád takový ty kyselý ovocný tóny a rozeznává v tom ty třešně, jahody a hrášek. Ani člověk jako já, který má rád takový to černý, hořký italský kafe. Protože to kafe vůbec jako nechutná po kávě. Já jenom na krajích jazyka cítím hořkou chuť a to je všechno. Není dobrý. Fakt není dobrý. Škoda. Co džusy? Jablečnej. Takový normální. Džus koncentrátu. A tohle musí být naředěný. Jako, tohle nechápu. Kolik do prčic stojí litr pomarančového džusu? OK, já neříkám, aby tady byl ke snídaní čerstvý mačkanej pomarančový džus, jo? Nebo aspoň kupovaný mačkaný za studená. Nemusí být. Ale když je z koncentrátu, tak ať je aspoň do prčic 100%. Takový odvar, takový, jako, já nevím. Mně to přijde takový trošku jako výsměch, no. Děláme teď jednu věc, necháme příbory takhle, aby bylo zřejmé, že ještě pokračujeme v jídle.
Doufám, že nám je neodnesou jak příbory, tak samozřejmě talíře, že nesklidí stůl. Pojďme si vzít tady tohle. A já si fakt jako myslím, že to je zemlgrozmutr, ne? To je prostě zemlebába. No evidentně jo. To bych si dal laktazim, že tam bude mlíka. Co chválím, že tu mají dva kávovary, protože v některých větších hotelích mají třeba jenom jeden a pak se tam tvoří zbytečný fronty. Takže tady jeden, tamhle vzadu druhej. A pojďme zkusit, jestli tenhle ten třeba nedělá lepší kafe, to se může stát, jo. Takže, jak dopadl náš test? No, sklidili. OK. Úplně zbytečný, jako takhle. Nechali mi tu kafe. Juice, takže dobrý, jo. Ten postup je vlastně v pořádku, protože jako oni klidně můžou a vlastně by i měli odnášet průběžně ty špinavý talíře ze stolu. Horší varianta by byla, kdyby odnesli to rozpitý kafe, ten juice. Dobrý. No a co tahle káva? Bude se dát pít? Tyhle, to je snad ještě hnusnější než ta první. Počkej, to je fakt strašně zvláštní, jako proč ta káva tak hrozná? A prostě fakt nemá chuť. To je prostě jenom hořkost, ale bez ničeho k tomu. Nevím, mě to prostě nechutná. Ale že tady podávají žemlovku, to je wunderbá. Mně dobrá. Není tak přeslazená, jak obvykle bývají žemlovky. Je spíš méně sladká, ale to vůbec nevadí. No wow, rozinky. Super. Chválím. Dobrý. Pojďme se společně ještě podívat na pečivo, takže tady máme nějaký suchary, knuspy, nějaký rýžový chlebíčky. Tady jsou takhle houstičky, tady jsou nějaký raženky. Tady je cereální nějaký pečivo, no když cereální, no. Ale jo, prostě je to celozrnný, řekněme. A pak je tady chlebíček a pojďme otestovat chleba. Občas se mě ptáte na čaje, tak se pojďme podívat, co tu mají za čaje. Takže je to tahle značka, teď nevím, jak to číst, Eyeless, jestli je to teda německy. A, takže mají tady Earl Grey, jablečný, Asia Superior, Tea Time. Hele, vůbec tomu nerozumím, jenom vám to natočím. Podívejte se, co tu mají, protože já moc čajový nejsem, omlouvám se. Kolega, který stříhá tyhle videa, nebo respektive jeden z kolegů, vždycky říká, prosím tě, nešli by ty snídaně vypustit. Říkal, že jako jak ráno nejsem rozmluvený a jak prostě to nedávám na první dobrou a pořád nějaký přeřeky, že se to blbě stříhá, no. Jako já se kolegovi nedivím, na druhou stranu, mě ty snídaně baví. Mimochodem, dřív, když jsme třeba jezdívali s manželkou do hotelu, tak prostě snídaně bylo něco, na co jsme se vždycky těšili úplně nejvíc. No, takže kolego, který tohle budeš stříhat, snídaně budou. Já omlouvám se, vím, že po ránu je to se mnou trošku těžký. Ochutnejme grapovej juice, ale mě už to jako už jednou tou barvou, nebo jak je to chili, přijde, že to snad ani juice není. To se posrali, ne? Jako tak už sami vidíte. Že tohle prostě, já nevím, taková jako spíš jako grepová esence. Jo. Pokud by se to jmenovalo grepová esence, v pohodě. Přátelé, nemám dneska po ránu prostě velký hlad, takže tohle je moje druhý kolečko. Ochutnáme chleba, jo. Tak dáme si na něho tady tuto rostlinnou náhražku másla. Tak, Elora. Já se omlouvám. Ten chleba, to dopadne úplně stejně jako ty čaje. Já nevím, co o tom mám říct. Prostě chleba. Dáme si na něj sýr. Dobrý, no. Přátelé, tohle byla snídaně a teď se pojďme podívat na nějaký celkový hodnocení tohodle hotelu. Pomineme tu recepční, paní manažerka se mi omluvila. Jak říkám, mě jako... Byl bych idiot, kdybych říkal, že mi vadí, že musím počkat 10 minut. Mně šlo o ten přístup, jo? Že prostě slečna viděla, mám na sobě 6 tašek a neřekla, je, tak jako pojďme to nějak řešit. Nechcete si počkat, jo?
Takže to bylo první, co mě naštvalo, ale OK, to se vyřešilo, dostal jsem proseko, tak jsem byl spokojený. To člověka vždycky trošku uklidní. Ten pokojíček, jako tomu není co vytknout. Jo, úžasně prostě pohodlná postel. Nenašel jsem tady nic, jako co by mě uráželo, nebo nějakou špínu, to vůbec ne. Je tu klimatizace, můžu si ji ovládat sám. OK, to místo. Jako tady prostě problém toho hotelu je, že kolem právě vedou ty dopravní tepny. Jo, že prostě jako já rád jezdím autem, ale uvědomuju si, že ta situace dopravní v té Praze prostě není dobře řešená a vznikají takovýhle jako hluchý místa obklopený prostě několika proudýma silnicema a přitom tohle je nedávný řešení, jo, ten vjezd tady do Mrázovky, takže to místo a jako já z toho hotelu nevím, proč nemám dobrý pocit, jo, ale to je můj subjektivní, třeba někdo se tady bude cítit dobře, samozřejmě tam nahoře ten rádoby skybar u té lanovky, jo, nebo co to je s tím čišníkem, který jako nechtěl jít v 15 stupních ven, je tako prostě personálno, co se člověk nadělá. Snídaně, no jako výběr slušnej, žemlovka úžasný, káva hrozná, džusy strašný, já nevím, no, jako zase ne, je to 4 hvězda v centru, není to nějak jako extrémně drahý, nebo v centru, v širším centru, není to extrémně drahý, takže já bych řekl, že jo, jako znovu bych sem nejel, takhle. Ale kdybych přicestoval do Prahy, dejme tomu, že bych žil, já nevím, kde bych mohl žít, v Maďarsku, chtěl bych vidět Prahu, tak by mě to asi nějak moc nenaštvalo, že bydlím tady. Přátelé, nás ještě čeká checkout a další hotel, protože jsem v Praze díl a když tady musím být díl, tak aspoň natočím nějaký hotely. Tak, a jdeme. Prosím. A je tu někdo z kolegů, kdo mluví česky? Pan recepční právě odešel pro někoho, kdo v českém hotelu mluví česky. Ale jo, jako je zase pozitivní, že tu možná někoho, kdo mluví česky, najde. Dobrý den. Já bych se rád odhlásil. Určitě. Tak se máme číslo pokud. 1744, prosím. Koukám, že tady jste u nás měl jednu rezervaci na jednu noc pro jednu osobu, včetně snídaně. Ano, je to tak. A z minibaru jsem měl oříšky M&M's. Stojí, skla kompletní, zrcátka kompletní. To vypadá dobře. Přátelé, to je pro dnešek vše. Moc krát děkuju, že jste se dívali. Nezapomeňte dát odběr, like. Těším se i na vaše komentáře. To byl hotel na Smíchově s lanovkou a já se přemysťuju do další ubikace a myslím si, že to bude zajímavý video. Mějte se krásně. To bylo až pan Plešatý. Čau.